Zdravím vás a vítám po dlouhé době zase u jednoho Let's Play na mém kanále. Já jsem Mates, jsem prakticky nevědomý a dneska to bude jedna chuťovka a taky jedna srdcovka moje. Jak jste už určitě poznali z názvu videa. Tak dneska se pustíme do hry Shakes and Fidget, což je MMORPGčko, pro ty z vás, co neznají, tak to ignorujte, prostě klikací zábavná onlineová hra, multiplayerová, taková veselé RPGčko, parodie na různé fantasy světy a podobně, a fakt moje srdcovka, kterou hraju už dlouho, nějakých 7 let. No a vždycky jsem to hrál na telefonu, protože ta aplikace byla víceméně přístupná. Jo, ono tam vlastně jenom klikáte na ikonky, vybíráte si, vylepšujete si vlastnosti, vybíráte si inventář a potom kliknete a ta postavička už sama bojuje různě v aréně. Já tady dneska nebudu úplně prezentovat, co všechno obsahuje samotná hra Shakes and Fidget, na to je miliony let's playů obecně a hraje to spoustu lidí, hrál to, tuším i Pedro měl let's play z nich, třeba z české komunity a dá se najít opravdu spoustu věcí. Jenže věc se má tak. Aplikace se vyvíjí, oni ji zrušili, začali vyvíjet novou a ta už je absolutně nepřístupná. No a já jsem se bál, že s tou hrou budu muset skončit, což je škoda, protože moje postava, jak už konec konců vidíte a dneska uvidíte, je na vysokém levelu. A bylo mi to líto, člověk si k tomu vytvoří jako i vztah, hraje v podstatě denně a je to prostě fajn. No tak jsem se nedal jen tak lacinou a přemýšlel jsem, jak by se ta hra dala zpřístupnit, protože vývojáři nejsou zrovna vstřícní v tomhle a vždycky napíšou jenom jo, my to zvážíme a pak už se nevozvou, tak jsem se do toho vložil sám a využil software, který mám, abych tuhle absolutně nepřístupnou hru schválnil, ať mačkám, co mačkám. Mám padla. Ale já vím, že máš padla, no, tak nechci teď hlídkovat. Jo, ale ať můžu mačkat tabulátor třeba úplně tady ho mačkám, nic to nedělá, jo. Žádný spěch. Před námi je ještě celý den. Jo, já vím, protože jsem v hospodě, no. Takhle, když skočíme zpátky do toho města, tak teď jsme ve městě, jo, tak můžu mačkat enter, můžu mačkat čipky, můžu mačkat tabulátor, prostě vůbec nic to nedělá. Nicméně, jak už jste si všimli, tak já jsem s pomocí svého dečítače a skriptovacího jazyka na automatizaci udělal tu hru poměrně přístupnou a my si ji dneska společně zahrajeme. Takže už dost řečí, pojďme se na to podívat. Jak vidíte, tak teď bychom měli být na hlavní obrazovce. A já vám vlastně ukážu celý figl, jak to funguje. NVDAčko má totiž v sobě zaznamenané takzvané OCR, rozpoznávání textu, což znamená, že obrázek dovede převést na text. No a zároveň má funkci, která dokáže vlastně aktuální prvek, což je v tomhle případě celá hra, převést na text nebo celá obrazovka. Takže já zmáčknu jenom kombinaci. Caps Lock, což je primární klávesa NVDAčka, aby se netřískalo s jinýma klávesama, R, výsledek dokument. On mi řekne rozpoznávám výsledek a najednou všechen ten text, co je na obrazovce, se mi víceméně rozpoznaný zobrazí. Apostrof minus 198 milionů 366 tisíc 85. Tak, vidím nějaký číslo tady zlaťáků, protože samozřejmě já už tu hru znám, znal jsem ji, hrál jsem na tom telefonu, takže tuším, co kde se nachází. Q79. Q79. Nevím, proč čtyřky to nerado rozpoznává, takže Q79 je 479, což je počet houbiček prémiový měny ve hře, což není mimochodem špatný, jen tak zamachru. A už vidíme prostě jednotlivý budovy, co jsou v tom menu. Hospoda, arena, zbrojina, čaroobchod, čaroobcot, jo, ale dá se to pochopit z toho. To rozpoznávání samozřejmě není dokonalý a zejména na hodně grafických věcech s tím má problém, občas to uvidíte, to háže trošku nesmysly. No a teďkon můžu použít další fígl. Můžu využít dvě věci. Buď to samozřejmě samotná hra, Shakes and Fidget má v sobě pár klávesových zkratek. Dá se ovládat klávesnicí natolik, že třeba mezi těmahle budovama přepínáte prostě písmenkama. Jo, takže třeba M jako Magic je prostě čaroobchod, T jako tavern, hospoda. Jo, takže to se dá. Jo, předvíst, když to vrátím, tak dáme třeba Tčko. Jsme zpátky v té hospodě, kde jsme začínali. Jo, F Fort, jsme v pevnosti. U Underworld, jsme v podzemí, kde se můžeme budovat vlastní temnou pevnost, D, dungeon a můžeme bojovat v tom, anebo escape samozřejmě, vrátit se zpátky do města. Pomůžou nám ty zvukové efekty, protože jak slyšíte, když jsem přepínal, že ta hra vydává jiný zvuky trochu, takže se orientuju, třeba arena je hodně výrazná, když vlezu do areny Ačkem, jo, tak to je rachot, prostě okamžitě poznám, že jsem v aréně a nebudu takhle escape, vyskočil jsem z ní, jo. Takže tímhle tím způsobem se můžu trošku pohybovat po těch obrazovkách, nicméně překážek je tu víc a s těma jsem se musel poradit. Pojďme už konkrétně něco hrát. Hoď pojď do hospody a tady se prostě jenom enterem odbouchnem. Tady jsi. Tak, zvláštního týpka, zadávání úkolů, chodění na úkoly a získávání zkušeností, zlata a předmětů, to je celá poenta té hry a kolem toho se to vlastně celý vybudovalo.
No a já si teď rozpoznám obrazovku. Rozpoznávám výsledek dokumentu. Tak, skočím úplně nakonec, protože nechci ty to menu a ty keci, normálně Ctrl End, jako v jakémkoliv jiném textovém dokumentu. 14 hodin. Šup, a vidím 14 hodin. Jo, nesmím se zmát, když bych to vzal po písmenkách. 1400. Je to 14 minut samozřejmě. To je chyba odečítače, nikoli shakesu. Jo, prostě on jakmile vidí 14.00, má pocit, že je to 14 hodin. Samozřejmě v kontextu hry vím, že ten úkol trvá 14 minut. Přijmout. Tady můžu dát přímo. 10, 118, 130, 1, 918, 10, 978. Tak a teď já musím vidět, že první nejdřív hlasí zlato. 1, 118, 130. Takže 10 118 130 zlatej. 1, 918. 1, 918, 970. 970. Teď to docela pěkně rozpoznal zkušenosti, mám za tenhle úkol. A nebo si šipkama, musím se vrátit teď z toho rozpoznaného textu escapem do hry. A šipkama, šup, posunem doprava na druhý úkol. Rozpoznávám. Zase se podíváme. 14 hodin. Opět za 14 3. hodin, takže 14 000, 000, 000, 6 kvk 186. Tak a teď třeba vidíte, že 0000, 000, 000, 000, 000, 000, 000, 000, 000, 000, jo, to je takový jakože, ale vím, že je to maximum, prostě je to těch 12-14 milionů prostě toho zlata, co za to můžu dostat. Ano, jsem fakt na vysoký úrovni přes 500. 6QQ, to je zase ta čtyřka schovaná, takže 640 186, to je docela málo zkušeností, se mi nelíbí. No a podíváme se na poslední, ten je 10 minut 30 vteřin. 858 591 000 000 000 000. 858 500 no nic moc, takže vrátíme se na ten první, zkontrolujeme, že jsme na prvním. 14 hodin přijmout, 10 118 odměna, 10 101 918. Tak, 900 000 za 14 minut je dobrých. Teď bych mohl zmáčknout enter a prostě to odpálit, ale já jsem si udělal takové malé skript, který mi ten enter zmáčkne za mě, takže já místo toho zmáčknu alt 4, jakože 4, protože jsou 3 dílky úkolu, 14 minut je ten nejdelší. A on mi to rovnou odmáčkne. Můžu si zkontrolovat vlastně odečítačem, že by to mělo běžet. A nebude to běžet, jo, protože já jsem vám chtěl ukázat něco jiného. A teoreticky by to běželo, ale mě tady vyskočila hláška. Jo, že mám, že vlastně... Ale já chci pokračovat, takže zase pomocí klávesové zkratky odečítače a kliknu, simulace kliknutí se přesunu na to OK, šup a kliknu. Jo, a už to jede samozřejmě ten úkol. Já mám totiž plný inventář a tam už vám ukážu trošku kouzlení, kde jsem si právě začal. Takže C-čkem jako charakter, čup, přesuneme se na moji postavu. Tady si můžete přečíst všechny ty statistiky, kdo znáte tu hru, tak si myslím, že je to docela solidní level. Samozřejmě jsou i vyšší, ale konec konců moje pozice v celé té síni slávy není úplně marná. No a já jsem si tady udělal pomocí vlastně autohotky, což je... vlastně program na vytváření klávesových zkratek, pár vlastních klávesových zkratek, kterými vlastně posouvají tu myš tam, kde měla být. Takže třeba takhle si ťuknu a myš mám vlevo nahoře na prvním políčku inventáře. A teď pomocí Alt a Numpadu 4682 si s tím můžu krásně posouvat. Šup, šup a já tady mám na třetím políčku, to už mám u nás přichystaný, předmět. Opět si udělám vlastní klávesovou zkratku Alt Mezera. Rozpoznávám výsledek do kusího. Vidíte, že slyšíte, že mi odečítač zahlásil, že se mi rozpoznal text, protože vlastně to udělá to samý a zároveň mě posune o kousek níž. Šest. Abych nebyl, aby ideálně to přeskočí to jméno, záleží kolik je v něm řádků. Obrana, obratnost, poškození, inteligent odpor, břemeno věčné lásky. Břemeno věčné lásky, to mám na krku. Když ho máš kolem krku. A když ho máš kolem krku, alespoň nejsi sám. A já se můžu teoreticky takhle ještě fígl, posunu se tady šipkama na druhý já, který mám prázdný, zcela zaměrný, já ho nějak moc nevyužívám a ve té staré aplikaci totiž nebylo, to je pro mě novinka, já tuhle hru na počítači hraju vlastně asi 2 nebo 3 týdny a takhle jsem si ji za tu dobu zpřístupnil. Rozpoznávám, se podíváme a já tady mám totiž tak vodu na hrdelních hbitých prstů a ten je úplně k ničemu. A já teď můžu kliknout, zase simuluju pomocí odečítače nebo vlastně mýho skriptu, levý kliknutí, pravý kliknutí, vyběhne mi nabídka, co s tím předmětem, zase se rozpoznáme a spláchneme ho do záchodu. Pokud se tomu divíte, tak se koukněte na nějaký let's play, jak fungují Shakes and Fidget, protože to bychom to byli dlouho, kdybych to ještě vysvětloval. Jo, teď listuju v tom, co je na obrazovce. Nasadit Markovi nechce. Nasadit Kuní Kunda, zdůrazňuji, není to nic prostého. Je to jméno té postavy, co tam prostě je. Vylepšit ho nechci, rozebrat ho nechci zatím a do záchodu. A já teď jsem si udělal i zkratku, která mi automaticky na to přesune myš a klikne. Takže šup,
klik, slyšel jsem, jak to kliklo. Teď vím, že se mi to tlačítko promění, že opravdu chceš jako tenhle předmět spláchnout, takže já znova kliknu. Žbluňk a už je tam. 11 hodin. Jo, tím se mi proměnil, což je princip samozřejmě toho spláchnutí. Takže jsem musel zkontrolovat, co se mi to změnilo, ne, že by to pro mě bylo důležitý, protože to není epický předmět a samozřejmě mě už tyhle ty cetky vlastně moc nezajímají. Je z toho vůdu náhradelník hrošokošce, který je mi k ničemu, takže stejným způsobem klik, klik, vyvoláme nabídku, rozpoznáme a najdeme možnost rozebrat. Nasadit, rozebrat. Klik. A tady mi ten fígl nepomůže, protože mi vyskočí tabulka s tím, co za to dostane, takže musím dát escape, vrátit se do hry, znova to rozpoznat, co mi tam vyskočilo na obrazovce. Vsazené drahokamy budou ztraceny. Jo, slyšíte, že to čte tu hlášku, protože jí to rozpoznalo. Rozebrání získávám 2030 drahokamů, 19,194 těch diamantíků, kovářů, nebo co to tam je, to není špatný. Zatím jsem nic nerozbíral dneska, cíl, takže najdeme OK, někde tady bude. Chci pokračovat OK, tak přesuneme a zase klik. A už je rozebraný. A máme volno v inventáři, takže kdybychom něco našli na cestách, tak nás to netankuje. Pojďme si ukázat pár dalších věciček. Je poměrně pozdě večer. Kdo jste sledoval můj Instagram a koukal na storyčka, tak víte proč. Můžeme o tom ještě popovídat zítra na streamu. Dneska to byl fakt náročný den, takže nahrávám pozdě. A já jsem dneska ještě nebojoval s mazlíčkama. To je takový můj majstrštych, co jsem si udělal v té přístupnosti, co jsem si sám naprogramoval. Samozřejmě, pokud se ptáte, jak jsem to našel tou myší, kde jsou pozice té inventáře, tak něco byla metoda pokus omyl, že jsem ji prostě přesouval pomocí odečítače, na to jsou klávesové zkratky po obrazovce a zjišťoval, kde mi co naskočí. A něco mi pomáhal brácha, který tuhle hru hraje se mnou, je se mnou i v cechu a nějakým způsobem to jde. Takže jsme se přesunuli mezi mazlíčky, to jistě slyšíte a kdo vidí, tak i vidíte, protože by měl být nahrávaný normálně obraz. Doufám, že to všechno funguje. No a já si teď můžu nakrmit mazlíčky, takže třeba dám element. Voda 4, tam vím, nebo počkat, já tam na ten stín, protože ten byste měli vidět na... Svět, země, stín, 4. Stín, 4, tak, krmím čtvrtýho mazlíčka, protože zbytek už mám na 200, což je maximum, a ťuknu a nakrmím ho. Šup, a je nakrmený, a po druhý, a po třetí, což je maximum za den. A nebo jsem si udělal, jo, a ono mi to přesouvá tu myš prostě, já si to dávám přes klávesovou zkratku a jedu. Jo, když bych se chtěl změnit, tak mi jako vyběhne dialog, kterého mazlička elementu stín nakrmit, nechme toho čtvrtýho, vyplníme čtyřku. 8 hodin 30, rozpoznávám. Takže tak. A nebo si zmáčknu jinou klávesovou zkratku, kterou jsem si udělal, a to mi nakrmí třikrát všechny mazlíčky ze všech elementů, abych se s tím nemusel zdržovat, takže to jsem si jen takovým programoval pro zlepšení. Šup, voda, a už to je. Voda. Světlo, 4. Světlo. Země, 3. Země. Stín, 4. Stín nic, protože už byl nakrmený, jak to přetáhl zbytečně. Tak a oheň byl jenom dvakrát po zvuku, nevím, co se stalo. Stín, oheň, 2. Jestli už nic nejde, ale jde, tak to byla nějaká chyba myši. Samozřejmě ten skript to přetahuje jakoby a občas se to nějak zasekne, takže je potřeba si to trošku doladit. No a teď ten dialog, co jste tam viděli, tak ten vyskočil samozřejmě, to jsem se naprogramoval už sám v tom skriptovacím jazyku. A třeba takhle mi to udělá i variantu, že protože já bych se mohl samozřejmě rozpoznat a tady se najít, zautočit vodou, zas na to kliknout a zobrazit se, ale já jsem se to zjednodušil, udělal jsem se na to automatizaci. Takže on mi to rozpozná, najde v tom stringu si tam tu pozici, no prostě nebudu vysvětlat ajťácký detaily, ale takhle udělám šup. Chvilku počkám, on to musí zprocesovat. Tak, dnešní element je oheň, vyber element pro útok. Půjdeme na oheň vodou, ať snad dáme nějaký vítězství. Tak, tady to potvrdíme. On se ujistí, že neútočím za houbičku. A když neútočím, tak útok rovnou spustí. Jeho enterem můžu zkrátit ten souboj, jeho nesledujem celý. A vyhráli jsme. Tady mám další zkratku. Control mezerník. A rovnou mě to přehodí myš na případný zisk, co jsem získal. A nějakým způsobem přeskáče takový ty, co tady bylo nad tím, jo, takový, takže parametry mý postavy v tom svoje, jo, tuhle tu hlášku, jak kdy, někdy to vyjde na ní, někdy to vyjde nad ní, pod ní, ale plus minus pár řádků a já jenom kouknu šipkou dolů, co tam mám, vývoj, získaný vehlas, tři pozice a získal jsem ohnivou jahodu, protože mi to přesunulo to myš na to, aby se mi to rovnou zobrazilo. Jo, takže tak, mimochodem ten čas, co je v liště, tak si můžu taky samozřejmě přes odečítač přečíst. Vy vlastně nevidíte lištu, ale myslím, že tam není, ale v liště je 6 hodin 29, což je zbývající čas toho úkolu, který tam běží. No takže to jsme vyřešili třeba mazlíčky. Pojďme do pevnosti, zase se můžeme buď přesunout Fkem normálně,
A nebo si můžu dát Alt F, což mi zároveň zkontroluje, jestli moje pevnost nebyla napadená. Jo? Odevře to lučišníky, zjistí, že nemůžu žádnýho vycvičit a řekne, že je to v cajku. Aspoň doufám. Rozpoznávám. Výsledek do... Šup. Tak, nic se nevozvalo, jinak by se vozval poplašný signál. Pozor, byl jsi napaden, vycvič si lučišníky. No, v pevnosti se dá třeba vybrat akademie, další zkratka. Šup. Získali jsme zkušenosti. Můžeme zadat těžbu drahokamu, další zkratka. Šup. Klik, klik. A už těžíme. Nebo se můžeme podívat, jak probíhá stavba dolů. Rozpoznáváme. Vylepšit. Zrušit vyhledávání. Vylepšit. Proč ho nevylepšuju? Zrušit okamžité. Při probíhá hledání drahokamu. Drahokamy probíhá. Zrušit vylepšit. Velké vylepšit. Čo? Tak na to rovnou klikneme. Co je za problém? Teď se nejsem úplně jistý. Možnosti. Okamžité. Osbudova ukončena. 22.13. Jo, už to běží. Já si myslím, že měl být. Tak buď to byl nějaký bug, nebo jsem něco přehlíd, anebo jsem nestavil prostě jenom. Nevím. No, stejným způsobem se můžeme převysunout do podsvětí. A vybrat tady zlatý důl, šup, pod sem zlato, extraktor ruší. Jo, zase mačkám Alt G, Alt P, jako padlí hrdinové. V podstatě celou klávesnici jsem si udělal klávesové zkratky, je tam jen minimum zkratek, který nejsou obsazeny. Některý jsou dokonce i na jednoduchý nebo dvojitý zmáčknutí, protože prostě se to musím naučit. Jo, ale díky tomu jsem si tu hru vlastně taky nějakým způsobem zpřístupnil. Teďkon můžu, zase, mohl bych ručně rozpoznat, jo, tady kliknout a nalákat hrdinu, potvrdit mu to enterem, anebo jsem si udělal skript, který mi to tak trošičku zautomatizuje, vzhledem k tomu, že nehraje proti živým hráčům, ale jenom je to jakoby využití té hry, tak to podle mě není ani žádný cheating, nic, žádný botování, takže zmáčknu Alt N jako nalákat a uvidíme, jak to pojede, šup. Poprvý, po druhý. Po třetí, po čtvrtý, po pátý. Jo, zase si můžu teoreticky přes kontrol mezerní skočit. To bylo těsné, no, on jen kecá, samozřejmě tohodle dávám na pohodu. 650, okay. Tak, získal jsem 9 milionů duší a je to vyřešeno. Jo, takže tímhle jsem si nalákal samozřejmě hrdiny a nějakým způsobem prostě tu hru přístupnil. Teď si můžu ověřit, že nemám přeplněný extrakt, že tím hru zkusím vybrat. A nic se nevozvalo, žádný zvuk vybíraný toho, což znamená, že mi naskočila tabulka, myslím. 9 620 Q 130 Q 0 -0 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
Jo, můžu ho vybrat. Kdybych ho měl plnej, tak se můžu takhle odevřít jednotlivé jednotky, takže třeba šup, takhle správce, který mám hodně vylepšenýho. 12 660 000 QO X atributy. Úroveň atributy. QO 4040, pokud se nepletu, je vylepšený. 600. Jo, úroveň 600. 606 000 má atributy. To by ho rozsekalo, kdyby se dostal k tomu správci. Prostě samozřejmě jsem na levelu, kde už mám plně vylepšené to podsvětí. Kdybych začínal od začátku, tak třeba si tady budu muset udělat klávesové zkratky pro jednotlivé budovy, najít si jejich pozice, anebo si je uložit do NVDAčka, samozřejmě, protože to i ten odečítač to umí. A pak je vybírat, přesunout na to myš a vždycky simulovat kliknutí, rozpoznat, tady najít třeba vylepšit budovu a na to kliknout, jo, samozřejmě. Takže to by třeba šlo. Pojďme do podzemí. Jo, takže tady taky. Musel jsem si najít pozice těch jednotlivých podzemí. Samozřejmě, když kliknu na to, nebo ťuknu to Dčko znova, tak se pohybuju mezi světlým a temným. Ale jak vidíte, já už mám světlý vyčištěný a svý úrovni, takže se pohybuju jen v tom temným. No a tam jsem se opět udělal skript, takže proč si to komplikovat a pamatovat si pozice nebo zadávat pozice myši, když si to může pamatovat počítač, a hodil jsem to do těch klávesových zkratek, takže Alt D jako Dungeon. Vyberu si Dungeon, 13. patro, východec, Bradavice, teda ona je to tajemná škola kouzel nebo něco takového, ale to bych si nepamatoval. Hora Olim, Severská božstva, prostě všechno to, co tam bylo. Jo, takže tak. Východeros třeba teď se snažím dát. Enter. A už to utočí, jo, protože na to kliknu, rovnou to odentroval. Kdybych se třeba chtěl jenom podívat, jak ten engine vypadá, protože pointou té hry, že ona tam má docela vtipný hlášky, jo, takže třeba Východeros je mimochodem parodie na známý seriál a dílo pana Martina, takže já bych třeba dal takhle Východeros, tady si odškrtnu, že nechci zautočit, OK, a mnoho jenom takhle odevře, jo, a já se můžu rozpoznat, Východeros zazdí země volá, jo, podlaží, teď mi zrovna blbě rozpoznal, nevím, kolika tým úplně jsem, ale, proč mi na to neklik,
odpočtu posy zebor na jecký výchve in doktor cím slávy pošta, cech, nebo 59 nebo 9 čarobc od zbrojí a je kve 530 milionů. Teď se nemůžu zrovna dostat na ten popis. Já vím, že si potřebuji odpočinout, nechci si dávat houby. Žena v rudém. Kdo to asi tak může být, že na vrudem, kdo jste četl píseň ledu a ohně, tak víte. Horko na postrach, jako si ty. Najednou je ve sněhu nepříjemné horko, příliš. Jo, najednou ve sněhu příliš horko. Příliš horka na noční postrach, jako si ty. Jo, můžete přečíst si ten vtipný popisek. Občas tam bývají vtipný, když víte, na co to naráží. Východerost je Martinova, narážka na Martinovo dílo. Hemoridor je zas narážka na Pána prstenů. Jsou tam ty bradavice samozřejmě změněny, takže taky víme, o jaké dílo by se jednalo. Třeba takhle se můžeme dostat ještě k doktorovi a babovu a tady prostě entrujeme jenom, šup, roztočíme kolo a už to jede. Padadam, padadam. Rozpoznáme si to. Získali jsme... Získali jsme zkušenosti, jestli se nepletu. Dobrý. Jo a teď jste slyšeli, džž, úkol dokončen. Jak jsem se zdržoval tím, že jsem vám ukazoval, jak to ještě odťuknout, to OK, tak to ještě není. Tak ještě 18 vteřin. Ale ozval se mi úkol dokončen, upozornění. To by se mi ozval, kdybych tu hru měl zavřenou, protože ono to docela jinak žere baterku, takže nemá smysl nechávat furt otevřenou takhle v popředí. A já se můžu přenosnout do hospody a počkat, až ten úkol doběhne. 3 vteřiny, 2, 1, šup, šup. Tak, můžeme přeskočit. Nemusíme přeskočit, ale nemoci sundal jsem ho na první ránu. Jo, a zase kontrol mezerník, přesunuli to na případný lup. Moje hrdinství udělalo dojem. Jasně. 918977. Dostal jsem ty expy, doufám, že tam tu miliony nerozeznal, že jsem nehodil nějaký nevýhodný úkol. No, ale občas se to stává, prostě to OCR-ko není dokonalý. Deset vyhlasů tradičně. To, nic dalšího jsem z toho nezískal, takže teď tomu co vrátím, a jenom entrem, jsme zpátky v hospodě. A zase vyberem další úkol. Milion a půl, to je pěkný za 10 minut. To je vlastně stejný. Takže se podívám ještě za co dostanu víc zlata třeba. Vlastně taky stejně, takže šup a takhle. Ťuk a už jenom další úkol. Jo, takže tímhle tím způsobem můžu zadat úkoly, můžu bojovat s mrzličkama. Mimochodem, kdybych teď chtěl třeba znova do dungeonu, tak já jsem si ten skript udělal, takže on to rozpozná a zkontroluje, že neútočím za houbičku, za tu prémiovou měnu samozřejmě, protože jinak musíte hodinu čekat, jo, takže kdybych teď dal znova třeba ten hemoridor. Jo, on mě klikne. Jo, vážně pokračovat, útok bude za houbičku, vyskočil mi můj vlastní dialog, to není součást té hry, tohle jsem si tam přidal já, dám ne, a on už mi to neodpal, kdybych dal ano samozřejmě, tak mi rovnou dá enter a i za tu houbičku ten boj bude. Jo, můžeme se podívat, co je tady za hlášku. Tak do nebo 50 nebo 6 čarolů. Hemoridor podlaží 12/20. Pomoc dlaží 12/20. Nebo 50 cech pošta. Cím sláv doktor Abavovu Paint. Erčil i si ruku. Úroveň 567. Určí si ruku. Stíní svět zvýšená úroveň obtížnosti. To víme. Není jasné, jak to ten ork dělá, ale na každé fotce mu to sluší. Na každé fotce mu to sluší. Jo, jo, skurut haj, skurut haj. Tak, ještě se můžeme mrknout třeba do arény. Jo, ta je docela zvukově hodně výrazná, okamžitě poznáte, že tam jste. A nějakým způsobem rozpoznám zase text, jo, já jsem z něj nevyskočil, proto mě varoval, že už v něm jsem. Znova rozpoznat, tak. Tak a podíváme se třeba na koho bychom se tady mohli zkusit smlsnout. Jo, vidíte, že to rozpoznávání kort v té areně je takový blbý. Jo, 2Q07 něco, jo, 24 tisíc. Jo, já si pamatuju už, jak to jde, vždycky je to síla, obratnost, inteligence, výdrž, štěstí. Teď to můžu přeskočit vždycky. 39 tisíc, výdrž i inteligence, to je docela dobrý ten druhý, ten prostřední. No, zkusíme toho druhého. Takže zase klávesová zkratka, on mě na něj klikne a pokud neutočím za houby, rovnou odpálí útok, takže shift 2 jako druhý soupeř. A už jedem. Ha, sundali jsme ho výborně. Tak, to je pro diváky do videa. Rozpoznávám. Krása. Můj protivník měl velkou hubu, ale vyzmu. Ukázal, začít toho loket. Ukázal jsem mu začít toho loket. 392156. Získal jsem zkušenosti. No a samozřejmě nic, protože prostě smůla, protože byl v aréně pode mnou, takže žádný zlato. 7 hodin. Žádný vyhlas. No ale tak to se stává. Takže takovýmhle způsobem vlastně ta hra je víceméně zpřístupněná. Jsou tam věci, které nejdou. Jo, můžeme se podívat třeba do obchodu.
víš, kolik je hodin? Já vím, fidžíte, že je hodně hodin. Já vám radši nebudu říkat, kdy to nahrávám, ale já jsem prostě dneska dorazil pozdě, ještě jsem to musel vyřizovat další věci a dostal jsem se k tomu opravdu hodně, hodně pozdě. Takže tady se můžu, mám naskriptovaný pozice myši, takže já si takhle ťuknu. Myš se mi přesune na první zboží, jdem rozpoznat, zjistíme, co to je. Tak co to je? Plechový prstýnček zbytých prstů, ani nemusím číst dál, nemám zájem, prostě není to epický, není to lektvar. Jo, ale kdyby ho zase můžu kliknout, objeví se mi tam tlačíka, rozpoznám, dám koupit, můžu se ho koupit, skočit zpátky do inventáře, tam si s tím naložit, jak chci. Já jsem vám ještě chtěl ukázat jednu věc a to je v tom inventáři, mám to tady nachystaný na prvních dvou pozicích, mám novou zbraň, takže si novou zbraň rovnou vybavíme, jo? Takže na ní kliknem, protože je to šup, Killmatic 3000, epická zbraň, žádnej luk nebo kuše, prostě už pro průzkumníte a pořádná jeho výbava. Kde ho máme? Počkat, jo, já jsem toto, pardon, já přeskočíme zpátky, já jdu, často jdu přes tu arenu, protože tam zvukově slyším, že jsem se posunul, tak, nejdřív se podíváme na popisek vtipnej, Killmatic 5000 dokonce, i tu nejneškodnější hru promění v Dooma, jo, pro statistiky tady jsou pod ním, poškození, jo, zlepšuje, víme, já už jsem si to pročítal, takže to tady nebudu zdržovat. Levý pravý, nasadíme si ho na postavu a vyměníme ho za svůj průzkumnický luk hořícího draže. Nasadit Clarice, jo, a zase šup. A ono mi ho to tam rovnou přetáhne na postavu, takže teď se dáme. Ale ne, to byl Barbar Bert, tohleto. Tohle je magický Marek, tohle je ta paní s neslušným jménem. Moje druhé já a zpátky. Tam se dá listovat normálně šipkama, to je naštěstí v šiksech zařízení, že se to nemusí překlikávat, takže to je dobrý. Jo, takže teď máme. Jo, průzkumnický luk hořícího draže. Počkat, já si to můžu zkontrolovat takhle, zase vyběhne mi můj vlastní dialog. Přesune mi to myš nad zbraň a můžu si rozpoznat, co mám v ruce za zbraň. A už mám svůj Killmatic 5000. No a protože má díru na drahokam, kam myslím. Nebo nemá. Bude mu muset udělat díru na hram. Tak to radši zkontrolujem, dáme zase levý pravý, podíváme se, co s tím předmětem jde udělat. Sundat, vylepšit. Shit, to můžeme taky potom ukázat, změnit to nechceme. Jo, tak má díru na drahokamen, jsem si toho nevšiml, protože jinak by tady bylo možno. Tady jsou možnosti kováře a bylo mi možné samozřejmě ukovat mu díru na drahokam, takže si ten drahokam rovnou zkusíme přetáhnout, to je úplně poslední, co jsem do toho teď přidával, protože tak a já teď se musím přiznat, že si nejsem jistý vlastníma klávesovýma zkratkama. Mimochodem, ty jsem si takový poznámkovýho F1 prostě rovnou se zobezí. Alt plus ESC přeruší prohledávání, alt pomocné hledání. Jo, vlastní vyhledávání. X přihlásí se k útoku na cizí cech. Jo, C v cechu. Tam se ještě pak jak můžu podívat. Tak, ale už jsme to docela dlouho, už to bude dlouhý, takže zasadíme drahokam. Jo, on mi teď furt čte. Já musím takhle rozpoznat, aby se přestal. A zkusíme vložit drahokam a drahokam se myslím vkládá přes alt R, takže šup. Talisman. Zbraň. Chcem ho vložit do zbraně, je to tak? Počkej. Okay, kam vsadit tento drahokam? Jo, kam vsadit tento drahokam? Zbraň. OK. 4 hodiny 1. 4 hodiny zhad. A nic se nestalo, protože mám možná špatnou pozici, anebo nejsem si jistý, jestli se nic nestalo, počkej, s kontrolem, anebo jsem měl špatný mail. Jo, brutálně bombastický beryl, takže ho zkusíme ještě jednou vsadit. Kam ho vsadit? Talisman, zbraň. Zbraň. 3 hodiny 43, 3 nic. 3 hodiny 43. Tak, teď jsem někde dělám chybu a nevím kde. Nejsem na svém druhém. Já, víte co, uděláme to ještě jinak, zkusím zpátky. Znova do inventáře. Ověříme si, že máme v ruce Killmatic. Rozpoznat? Jo, máme ho. Teď si ověříme, že jsme nad berylem. Tak, a zkusíme znova, kam ho vložit. Zbraň. A je tam. Tak. A teď se zase přestane nad zbraň. Ty vole, krocan! Jojo, upozornění, že můžeme znova útočit s mazlíčkama, protože po 15 minutách už to nestojí houbu. Zbraň? Ale teď se podíváme, jak jsme zase dělili. Drahokam? Nebo takhle jednoduše si uvěřím, jestli už ho nemáme v inventáři. Aha,
máme ho v inventáři. No, to se mi nějak prostě úplně nepodařilo, no. Takže to si nejsem úplně jistý, ještě můžem zkusit dát. Vybavení dialog, podíváme se na zbraň. Výsledek průzkumnický luk hořícího draže. Já už mám zase průzkumnický luk v ruce. No, takže prostě s tímhle vybavením ještě si můžu muset trochu pohrát, ještě to úplně stopro nefunguje, ale v zásadě by to mělo jít, tak jsem chtěl zamachrovat, úplně to nevyšlo. Pojďme radši na mazlíčky, ty fungovaly, dáme další útok, šup, dnešní elementy, zautočíme se světlem, šup, hrnaně. Jo, samozřejmě já už krmím poslední čtyři mazlíčky, v některých elementech dokonce míní, myslím, že v ohni, je to, když se podíváte. Tak tam už jsou poslední dva, který potřebuju nakrmit, jak mám fakt skoro na 200. Takže samozřejmě to hodně ulehčovalo to skriptování, nemusel jsem skriptovat všech 20 mazlíčků, stačily poslední 4. No takže takhle nějak, já jsem schopný hrát víceméně všechno, co není přístupný a co nejde, tak je v pevnosti útočit na pevnost. To je prostě jedna z věcí, který nejde. Já sice takhle můžu dát útok, ono mi to vybere nějakého náhodného protivníka a já si nepřečtu, jak je vybavený. Jo, samozřejmě. Tady vidím všechny ty texty. Jo, vidím, jak se jmenuje, jakou má úroveň. Jo, že opevnění 190, to ještě rozlouská, ale jestli má lučišníkem nebo magii, to už prostě nerozpozná. Takže já fakt nevím, jestli je má, nemá, jak je na tom. Jestli tam nemá, tak tam ani nejsou, ale jinak je tam prostě obrázek těch lučišníků a přes něj jejich počet a úroveň a to on prostě není schopný rozpoznat. Stejně tak vlastně arena má ještě druhou variantu, kde se dá jakoby vylepšovat. Jo, a nějakým způsobem se dá jakoby maxovat a to, kde já prostě to rozpoznávání je takový. Jo, to rozpoznání prostě nefunguje dobře, jak tam běhají ty pásky, je to tam takový divoký, takže já maximálně tady jsem si z bráchu vlastně našel pozice, tak aby mi to vylepšilo všechno na max. Čup, ukaž to. Jo, ono už to pak víc ani nevylepšilo, protože to asi nejde, protože už na to nemám. Nevím, naklikalo to něco. Jo, pokaždý se mi to posune. Jo. Takhle o jedna dál, aby se to točilo, aby to maxovalo jiný. A to je tak všechno a pak si samozřejmě to arenu můžu obětovat. To už se myslím dá rozpoznat, to někdy to obětování je. Navíc to mám taky napozicovaný, takže to je v pohodě. Ne? Máme skoro hotový další úkol, což znamená, že už tady kecám asi 25 minut. Co jsem vám na tom chtěl. Mě ta arena štve, pardon. Co jsem vám na tom chtěl ukázat a co je takový to poslání tohohle let's play, je, že i absolutně hra, která není přístupná, vůbec prostě nemá žádný ty, tak s trochou píle udělal přístupnou D. A dokázal jsem ji udělat přístupnou. Děkuji, úkol dokončen. Dokázal jsem ji přístupnou udělat já. Poslepu, bez nějakých větších znalostí programování, jako ano, já mám programování jako hobby, trochu mě to baví, ale když to porovnám třeba s Falling Foxu, jakoby s Jirkou, který se tím živí, tak to je samozřejmě úplně jiná liga, on umí, ví, jako když vidíte jeho proxtreamy, taky jinde, ty moje základy jsou prostě tryskní. Navíc ten autohotký ani není úplně programovací, jako v zásadě, jen prostě přesuň myš sem, klikni, přesuň myš tam, pust, jako jo. Největší programování jsou ty nabídky, prostě, které si tam musím vydesignovat, udělat a vybrat, co mají dělat. Jo, a s rozpoznáváním obrazovky jsem tu hru vlastně zpřístupnil, to jsem ale chtěl říct. Kdybyste byli vývojáři, pokud tady někdo je vývojář, chcete dělat hru, tak ji prosím, zkuste zamyslet, jestli tu přístupnost do ní nezabudovat. Na světě je 200 milionů nevidomých, kteří se rádi zahrajou počítačové hry. A kdyby se tady vývojáři snažili, jenom tím, že by se dalo posouvat tabulátorem, že by se dalo posouvat čipkama, vybírat to entrem, a ono to bylo schopné komunikovat s odečítačem, což není tak těžký, stačí přidat popisky a prostě není to zase tak náročný. Vím to i od ajťáků. Tak ta hra může být plně hratelná pro nevidomí, konec konců v té původní mobilní verzi byla, protože to prostě tak udělaný bylo. Ale protože to chtěli stylově, protože se to udělali po svým, tak to nově nejde a musím to řešit těmahle oklikama, který pak konec konců blbnou, protože mi to třeba nechce přetáhnout drahokam na zbraň. Můžeme se podívat, jak moje nová zbraň zní schválně, pojďme, úkol. Jo, já mám zase ten luk, takže se nepodíváme. No, takže tak, no. Já jsem se nějakým způsobem vrátil do ruky ten luk místo toho, abych ho vylepšil, tu zbraň drahokamem. No, stalo se, to už udělám za kamerou. Kdyby vás to zajímalo, samozřejmě ty shakesy mají ještě víc možností. Jsou tady další věci, které se dají dělat, takže si to můžeme ukázat někdy příště ještě podrobněji. Nebyli jsme třeba v cechu, jo, cechovní portál, tam se to dá odpalit prostě entrem, šup. Portál prolezen, samozřejmě tam je to těžký, to můžeme se to tady rozpoznat, jestli nás někdo útočí, neútočí. Náš cech bude napaden. Vydá, tak to můžeme ukázat ještě. Připravte se, takže dáme, kdy bude napaden. Až ráno, ale šup. A jsme přihlášený k obraně.
Jo, takže prostě takhle mám naskriptovaný ty pozice a ono to vlastně jenom kliká. Kdyby se tam všude dalo přesunout čipkama nebo tabulátorem, vůbec bych se s tímhle nemusel trcat, bylo by to strašně jednoduchý. Konec konců nová česká hra Shadow Sovereign Silesia, taky dělaná přístupně. Pokud vás to zajímá, rád bych z ní udělal let's play, já už jsem zkoušel si demo a myslím si, že je fakt superová, i když těžká teda, hodně těžká na hraní, to budete koukat jak failim, jestli se budete dělat. Takže pokud chcete vidět let's play s Shadows, tam je i grafika, takže i vidící si po mně něco uvidějí a uvidíte, jak jde udělat přístupná hra, která je prostě ačkový titul pro všechny. Teď už jsem kecal hodně dlouho na závěr, mějte se krásně a těším se na vás zítra na streamu. Dejte palec, pokud se vám to líbilo, napište mi, jestli chcete třeba ty Shadows nebo něco jiného, jestli vás to bavilo a zase někdy příště, ahoj.